Aloha přátelé, nepřátelé, odběratele, neodběratele a všichni, kdo se díváte na video. Taky zdravím fanoušky Michaela Jacksona, zdravím fanoušky Michaela Jacksona a taky Britney Spears. Dneska se společně podíváme na video. Shopaholic Adele, velice lidský rozhovor. Je to video, které je staré 3 roky, dámy a pánové, a má 2 miliony views, tak což je, ukazoval jsem 4, ale má 2 miliony views, což je neuvěřitelné. Jenom v krátkosti, kdo neví, tak vlastně Shopaholic Adele je taková veřejně známá vystupující osoba na internetu, která je trošku zvláštní a trošku to jako přehání. Takže tady s ním Mikýř udělal kdysi rozhovor, tak jsem si řekl, že by to mohl být zajímavý nápad pro video. Jestli vás to bude bavit, dejte like, budu moc rád, když tady uvidím zase třeba 10 lajků, tak budu vědět, že podobný obsah, třeba starší videa, že vás to baví, tak to budu vydávat. Takže pohodlně sousedě, dejte si něco dobrého k pití a jdeme na to. Rozhovor, chtěl bych říct pár věcí. Za prvý, Adéla mě oslovila s nabídkou na rozhovor sama. Já opět žeru Mikýře. Jo, to je prostě ten jeho humor, to jak to dělá, to je prostě neuvěřitelný. Dám ti nabídku. Chceš mít dobrý video a mít hodně velkou sledovanost a čísla? Dej se mnou osobní rozhovor, nabízím ti to. Za druhý, OK. A měla pravdu, 2 miliony views, dámy a pánové. veškerý výdělek z videa jde na charitu vybranou Kamilem Bartoškem. Jedná se o neziskovku Jezevčíci v nouzi, dlouhodobě je sleduju a líbí se mi, co dělají. Za třetí, Adéla má 260 000 sledujících. Zbytek za mě řekne Gnosis Snoop Dogg. Neradi bychom, abyste k rozhovoru přistupovali jako k nějakému určitému druhu recese. A tak to vůbec není. K rozhovoru jsme přistupovali s respektem a vše, co v něm zazní, je myšleno naprosto vážně. Proč si myslím, že to bude strašný troll, dámy a pánové, budeme trollit tu Shopaholic Adele. Dámy a pánové, uvidíme. Je to, dá se říct, sonda do hlavy člověka, který se rozhodl žít úplně diametrálně odlišný život, než pravděpodobně kdokoliv z nás. Teď už je to jenom na vás, co vám rozhovor dá nebo ne. Enjoy. Dobrý večer, já jsem Martin Mikiska, tohle je Můpy podcast, kde jsou těžké otázky a ještě těžší odpovědi. Se mnou tady je dneska Adéla. Těžké otázky a ještě těžší odpovědi. To bude sranda, dámy a pánové. Pulcová, neboli Ahoj. Shopaholic Adele. Vítej. Já si myslím, že spoustu našich diváků by o tebe chtělo slyšet, co bylo předtím, než vznikl vesmír. Teď jsem zvědavej, dámy a pánové. Jej. Tak to vůbec netuším. Já právě taky nemoc, ale myslím si, že bylo líp. Asi takový taky jako- myslím, že nebylo tolik zlých lidí. Starý dobrý časy, takzvaně. Ale bože, on to zase začíná trolit, dámy a pánové. Se říká. Hvězdy vyrobily veškerý známý prvky ve vesmíru. Myslíš si, že v daleké budoucnosti budeme mít farmy hvězd a budou vyrábět pro nás prvky? Já se myslím, že ne. Ne? Já si myslím, že to je jediný způsob, jak ukojit kapitalismus. Žijeme v simulaci? Já se myslím, že jo. A z jakého důvodu? Proč nás trápit takhle? Protože ten život není jednoduchý. No právě, proč ta simulace není jako výrazně jednodušší? Že to by pak bylo jednoduchý úplně všechno. A nechceme to? No bylo by to lepší, jako kdo by to nechtěl. Kdo by to nechtěl? Právě, no. Já bych to určitě chtěl. Tak to je rozhovor, dámy a pánové, to je rozhovor, tomu ani nemám co dodat, to je prostě super. Jako já si myslím, že plno lidí by to chtělo. Plno, ne, ale většina. Nebo? No já si myslím, že ne úplně každý. I lidi, kteří mají rádi challenge, Prej, třeba. Jsou takový Takový ty lidi. lidi, kteří třeba dělají 30 dní, dělám sadilehy. Že ty lidi jo, asi. Ty, co dělají sadilehy 30 dní, protože to je těžký. Je to hodně těžký, jako to dělat takhle dlouho. Připomíná mi to trošku život potom. Máš nějakou oblíbenou rasu, nebo si myslíš, že jsme si všichni rovní? Všichni jsme si rovní, jako Jo. nemělo by Prej, máš oblíbenou rasu, dámy a pánové, tak co to je za otázka? se soudit podle barvy pleti. Jsou si muži a ženy rovni, nebo si myslíš, že by se ženy měly takzvaně pochlapit? Jako některý ženský by se mohli pochlapit, no. Tohle je finálová odpověď. Myslíš si, že umělá inteligence je hrozbou pro lidstvo? Já si myslím, že ne. Není? Není. A kdo ochrání umělou inteligenci teda ale? My jsme Nikdo. hrozba pro umělou inteligenci. Nikdo to neochrání. Všem je to jedno.
Tak to se ochrání samo. Je altruismus skutečný Tak to se ochrání samo, ne? Přece umělá inteligence se sama ochrání, dámy a pánové. nebo je to mýtus? Mýtus. A proč? Ještě jednou. Tak to se ochrání samo. Je altruismus skutečný nebo je to mýtus? Mýtus. A proč? Protože v dnešní době není nic skutečného skoro. Myslíš si, že když někdo třeba pomáhá někomu jinému, že je to jako že to je skutečná snaha pomoct, nebo se jenom chce cítit dobře? Ne, chce fakt někomu pomoct. Jo? Chce udělat dobrý skutek. Tak to je super, ale to znamená, že altruismus žije. Takže je to skutečný. No jak co? Jak co? Když neví, co to znamená, chápeš, že bude, jak co, vůbec, proč? Mikyří, co jí tu děláš? Rodí se lidi přirozeně dobří a kazí je společnost? Nebo je to Maybelline? Spíše kazí společnost za mě. Narodí se každý člověk dobrý, ale zkazí ho jeho okolní prostředí. No zkazí ho to, co on jako dělá za práci, nebo tím, jak se chová. Já mám dost, kámo. Nech si sedne, ne? To je konec, kámo. A co když je špatný už předtím, než pracoval? Tak to je To je taky odpověď, jako, co to je za odpověď, jako, že když pracuje, ten člověk se vyvíjí nějak jako postupně celý život, že jo? A kámo, já úplně z toho začínám nechápat z tady toho rozhovoru, z toho interview. pak ale jakoby na jednu stranu jakoby špatně na té výchově. A co když je rodina dobrá a on začne být špatný? Tak to už potom jako nevím, to už pak má něco v hlavě, nebo já nevím. Měly by být legalizovány všechny druhy sýrů. Vítíš, bože, pomozte mi. Legalizovaný všechny druhy sýru. A nebo nenávidíš svobodu? Tak jako Otázku, vole. Proč měly být legalizovaný všechny druhy sýru, nebo nenávidíš svobodu? Kámo. A prostě, tak pojď, že odpověz nám to, odpověz, my chceme to slyšet. svoboda je v pohodě, spíš ty sýry. Amo, prečo mi to robíš? Prečo, brato, prečo, co to je spíš? Svoboda je v pohodě, spíš ty sýry. Takže sýry nejsou v pohodě. Tomu asi nemám co odpovědět. Ne, Ne všechny. ne, Ne, ty ilegální. jenom ty legální. Jenom ty legální sýry jsou v pohodě. Pane bože, je jenom ty legální. No já právě se nejsem jistý, jestli by ještě to nemělo být trošku striktnější, protože některé sýry mi přijdou trošku, že jsou na hraně. Některý sýry mi přijdou trošku, že jsou na hraně. Kámo, co to je prostě? Co to je, dámy a pánové? To je neuvěřitelné. Ty fakt jako, buď to ty úplně odtučněný, anebo ty fakt tučný, že mi to přijde, že je zlatá střední cesta. Trošku to soužit ještě. Jasně. Myslíš si, že jsou ekologičtější plastový nebo kovový zapalovače a proč kovový? Za mě spíš plastový. Spíš plavý. Myslíš si, že kovový nebo plastový zapalovače a proč? Já nemůžu, já prostě z něho nemůžu, já prostě z něho mám nějaký jako, on cokoliv ti řekne, tak já jsem úplně z toho odvařený, jako. Protože jako Já si myslím, že plastový a on. o to se člověk třeba jako nemůže říznout nebo tohle, než o ten kovový, když se rozbije. Ekologičtější, ne nebezpečnější. Tak protože plast se líp jakoby uklízí a uchovává, než ten kov. Můžeš říct, prosím tě, na kameru, kovový zapalovače jsou ekologičtější než plastový? Já tady potřebuji to pro jeden segment.
Kovový zapalovače jsou ekologičtější než ty plastový. Protože mohou využívat ekologickou Arsonic univerzální tekutinu do zapalovačů. Arsonic tekutina do zapalovačů je jediná tekutina do zapalovačů s příchutí meruňka a makadamový oříšek. Běžte na arsonic.com a objednejte si svoji univerzální tekutinu do zapalovačů ještě dnes. arsonic.com pro domácnost a zapalovače. Kolik stupňů Richterovy škály je pro tebe přijatelný? Jejda. Kolik je ještě tak, jako si myslíš, že bys snesla? Nebo společnost možná snesla? Tak řekni nějaký číslo od 1 třeba do 100. 5. 5? Já to mám hodně podobně. Já si myslím, že cokoliv na Richterový škále vejš už je trošku nebezpečný a neměli bychom úplně to dělat. Co kdyby najednou někomu zmizela DNA? Tak Co by to se by pak bylo stalo? hodně špatný. Právě, jako, co by protože se- to DNA potřebujeme. A k čemu ho potřebujeme? No a DNA potřebuješ, že jo, třeba k tomu, aby si se dozvěděl, jako třeba, jestli seš vůbec rodičů nebo ne. A není to jenom v hlavě? Nesnaží se nás levice trošku zmást? Já si myslím, že ne. Já už nevím, čemu mám věřit. To je troll, já prostě ani nemůžu k tomu jako nic tak úplně smysluplného říct, protože to prostě, to asi nechce ani komentář, ale jenom to prostě sledovat, dámy a pánové. To je neuvěřitelné. Když se řepkový olej vyrábí z řepky a slunečnicový ze slunečnic, z čeho se vyrábí dětský olej? Tak to vůbec nevím. A myslím si, že by se to mělo trošku prošetřit, protože je to znepokojivý. Právě jako když nevíme, z čeho se to vyrábí, aby se to nevyrábělo z nějakých špatných věcí. Bože, to ne, kámo, to mě úplně baví, mě to fakt baví tohle natáčet. Jestli chcete víc videí od Mikýře, abych dal nějakých rozhovorů, tak dejte tady 10 lajků a budu vědět, že to má smysl, kámo, to ne, to prostě ne. Třeba z dětí. To je zbytí. Myslíš si, že NASA vynalezla bouřky, aby zakryla vesmírné bitvy? Já si myslím, že jo. Jo? Tak to je horší, než jsi si myslel. To je daleko horší, dámy a pánové, než jsem si myslel. To je teda jako neuvěřitelný. A proč? Ten Mikýř, jak to prostě dokáže udělat, jakože jak se tváří, to je umění, to je normálně umění, dámy a pánové. No, aby se nevědělo, co se tam nahoře děje. Považuješ Pluto pořád za planetu nebo věříš sociálním inženýrům a novodobý propagandě? No, považuji to za planetu. Tak, jak jsme se to učili. Myslíš si, že by se věci měly měnit nebo měly zůstávat pořád stejný? Mohlo by se něco změnit. Něco jo, ale Pluto ne. Pluto víme, že v našich srdcích je navždy Jo. planetou. Tak. Jak je to se solárními panely? Proč se nepřehřejí? Co nám zatajují? Je vždycky ten výraz. I kdyby to mohla vědět, pane bože, prostě to nevíš, kámo. Nevím, mají na sobě něco, co... Je zvláštní, že se nechá takhle jako zatlačit do toho, že to prostě jako dělá, vlastně odpovídá úplně na nesmysly, aby ho poslal prostě asi do pryč, nebo jak bych řekl, kámo. Nebo bych to trojil taky, ale ona, to je vidět, že ona se pak jako snaží odpovědět smysluplně na některé ty věci, jo. Když jako prostě vůbec nemá šajnu. Nejde prostě přehřát. Je to, co my prostě nevidíme. Jako ptáci třeba. Ptáci, jak vidějí víc těch barev, tak třeba to vidějí, proč se nepřehřejou. Je to možný. Jak bys nasadila pouta jednorukému člověku? Na tu jednu ruku. A proč? Co to udělá? No neudělá to nic, když chudák má jenom jednu ruku. Já bych to připoutal k noze. A byl by z něj takový preclík. Proč je vanilková zmrzlina bílá, když je vanilka hnědá? Protože kdyby to bylo hnědý, tak by si každý myslel, že to je čokoláda. Proto to je bílý. To je strašně dobrá odpověď. Jak daleko musíš jít na západ, než dojdeš na východ?
Vždycky. Tak asi hodně daleko. Strašně daleko. Ale jak? A pěšky? Pěšky. A nebo na lodi. A buď pěška, nebo třeba, já nevím, nějakým letadlem? Nebo na kole. Na kole ne. Na koloběžce. Ne, to je hrozně daleko, to je složitý na koloběžce nebo na kole. Ale To to by je se ten člověk ekologičtější. unavil. Je to A pěšky je to v pohodě, ne? ekologičtější. Hořím. Stejně jako kovový zapalovače. Jak lidé přišli na to, že se kráva dá dojit? To protože máte cacky. Myslíš, že je vrozený instinkt každého člověka tahat za cecky? Ne, ale tak u ty krávy to jinak nejde. Že to prostě, že si o to říká? Že jako jinak by ty cecky neměla, kdyby to nechtěla. Právě. Co počítají ovečky, když nemůžou spát? Další. Tak to nevím. Kolik slepic je potřeba k zabití slona? Ale to je hrozný random shit. 35. A kdybys mohla 35. spojit dvě různá zvířata a vytvořit ultimátní zvíře, jaké dvě zvířata by to byla a jak bys pojmenovala jejich mládě? A byl by to pes a kočka. A pojmenovala bych to Peskočka. psokočka. Psokočka, ne kočkopes, Ne. ale Psokočka. psokočka. No. To kočka. Proč neexistuje kočičí jídlo s myší příchutí? Fuj, protože by to nikdo nejedl. Kočky by to jedly. Nejedli. Proč ne? Kočky jedí myši. No jo, ale kombinaci dohromady asi ne. Jak dohromady? Tak protože jako normální myši jedí, ale jako by to jídlo s příchutí myší by jim asi nechutnalo. To by nebyla příchuť myší. To byly myši. A možná je to levnější, než pěstovat tuňáky třeba. Tak to asi samozřejmě, že to nějaký drahý. Právě. Myši ne. Proč dopřáváme kočkám takovýhle luxus, když myš je nutričně strašně dobrý maso? Podobný jako králík třeba. Ale tu nějak taky není špatný. Tuňák v sobě má mikroplasty, je radioaktivní. Čím větší ryba, tak tím více radioaktivní. A obecně se říká, že by člověk neměl, ani kočka, jíst takhle velkou rybu víc než 2krát do týdne. Když se lidé vyvinuli z opic, Já nemůžu. proč pořád existují opice? Tak protože ty opice tu budou vždycky, i když ty lidi už z opic nejsou. Neobírat, kámo. Pane bože, proč? Proč? Jsou to prostě lidi. A tak ty opice tady budou vždycky. I po nás? Já si myslím, že jo. Opice přežijou všechno. Jo. Pane bože. Opice jsou nesmrtelný. Pokud chceme lék na nesmrtelnost, musíme ho vytáhnout z opic. Je tady vždycky opice? Já si myslím, že úplně vždycky ne. Kdy tady začaly být? Až díl. Až díl. No nebyly úplně od začátku opice. Nebrečet pod vodou. Ne. Rodí mořské víly živé děti nebo kladou vajíčka. Ježiš, tak to nevím. Je to 50/50. Když se spleteš, tak se nic nestane. Nevím, vajíčka. Vajíčka? A proč? Tak nemůžu. No ne, prosím. Na co se to díváme, dámy a pánové? Na co se to díváme? To já ho mám hotové. Jako. Můžu rodit přece lidi. Ne, živí děti, já neříkám lidi. No, mořský živí mořský děti. pany rodí mořský panice a pany, ale Já si myslím prostě, že ty vajíčka. jedla bys jíš kaviár? Ne. Já už taky nebudu. Tak jo, děkuju moc za rozhovor.
tohle to bylo ode mě dneska všechno. Vy jste se dívali na Moupy podcast, kde jsou těžké otázky a ještě těžší odpovědi. Já jsem byl Martin Mikiska, tohle byla Adéla Pulcová. Ahoj. Děkuju za návštěvu. Já taky. Cože on bude sen? Meziplanetární lv. Dámy a pánové, tak to bylo velice zajímavé. Mně se to teda líbilo, pokud vás to bavilo a vydrželi jste až sem, děkuji vám moc všem, podpořte moji tvorbu odběrem nebo lajkem, budu rád za každou podporu. A aloha přátelé, bylo to fakt jako šílený, prostě šílený si tam házeli.